únoru 1945 získali Američané znepokojivou informaci. Podle ní nechal Adolf Hitler ukrýt na neznámém místě korunovační klenoty Svaté říše římské. Soubor předmětů význačné historické, ale i propagandistické hodnoty. V červenci 1945, 3 měsíce před začátkem norimberského procesu, bylo proto rozhodnuto, že onen korunovační poklad musí být nalezen za každou cenu. Česká televize uvádí francouzský dokument Hitler a korunovační klenoty Svaté říše římské. Na jaře 1945 se druhá světová válka v Evropě blížila ke svému konci. V červnu 1944 se Angloameričané vylodili v Normandii a započali s osvobozováním západní Evropy. Rudá armáda postupovala nezadržitelně na západ. Všichni mířili k Berlínu, kde měla být porážka Třetí říše spečetěna. V březnu 1945 byla válka prohraná. Avšak v Berlíně nacistické vedení věřilo stále ještě v jakýsi zázrak. Na přelomu března a dubna se nacisté stále ještě snažili podporovat odhodlání k odporu a šířili fámy o konečném vítězství. Bylo to nesmyslné. A mohli bychom se tomu smát, kdyby to tehdy nestálo tolik lidských životů. Vojáci Wehrmachtu však začali už sami chápat realitu. Němečtí zajatci byli pochopitelně vyslýcháni. To je ve válce obvyklá věc. Voják, který se dostane do zajetí, by měl sdělit pouze své jméno a číslo pluku. Američtí vyšetřovatelé se však snažili zjistit, jak dalece byla německá armáda infikována nacistickou ideologií. Část první. Podivný svědek. Američané osvobodili belgický Namír v září 1944 a zřídili tam zajatecký tábor. Do rutinních výslechů německých vojáků se zapojil i americký poručík v civilu historik umění Walter Horn. Byl to rodilý Němec, který koncem 30. let do Spojených států z politických důvodů emigroval. V americké armádě bylo hodně Němců, vystěhovalců nebo jejich potomků. S ohledem na jejich znalosti byli záměrně využíváni tam, kde mohli přispět k pádu nacistického režimu. V únoru 1945 vyslýchal Horn jednoho psychicky vyčerpaného zajatce. To, co mu sdělil, bylo dosti pozoruhodné. Němec tvrdil, že pochází z Norimberka, kde mají jeho rodiče obchod se starožitnostmi. Přímo v centru města mezi hradem a radnicí. A právě tam prý nacisté zbudovali zvláštní bunkr. Je určen pro uskladnění uměleckých předmětů, které tam byly svezeny z okupovaných zemí. Mezi nimi se údajně nachází i říšské korunovační klenoty. Ten bunkr byl tajně vybudován v bývalých pivovarských sklepech v roce 1940. Lidé v centru Norimberka si toho museli všimnout, i když to mělo být tajné. A také si to řekli mezi sebou. Věděli, že se tam něco děje, že se ve sklepích pracuje, že tam jezdí nákladní auta s materiálem a že je tam z ničeho nic spousta dělníků. Takže nikdo o tom neměl vědět, ale věděli o tom všichni.
A lidé si také všimli, že se záhadně ztratily středověké vitráže z kostelů a že z muzeí postupně mizely vzácné exponáty. Všem to bylo za krátkou dobu jasné. V sousedství něco kopou ve sklepech. Tak to ty věci chtějí určitě schovat právě zde. V letech 1941 a 1942 to už žádné tajemství nebylo. Lidé věděli, že bunkr existuje, ale většina nevěděla, kde přesně se nachází. V době války byl tento kryt považován za nejbezpečnější místo pro uložení uměleckých děl v Německu. Poručík Horn, odborník na evropský středověk, si okamžitě uvědomil význam této informace a na věc upozornil své nadřízené. Ti tuto zprávu předali vrchnímu velení. Nejvyšší nacističtí předáci odpovědní za zločiny Třetí říše jako Hitler, Himmler nebo Goebbels spáchali sebevraždu. Göring byl zajat a s ním na soud čekali i další špičky režimu. Generál Eisenhower se usídlil ve Frankfurtu nad Mohanem. Tam dorazil i Walter Horn. Byl začleněn do zvláštní jednotky přezdívané Monumentsmen, památkáři. Sestávala ze 350 vojáků, jejichž úkolem byla záchrana uměleckých děl a archiválií uloupených nacisty v okupované Evropě. Jednalo se o odborníky z různých oborů, historiky umění, konzervátory a archiváře. Část druhá. Úkol. Ti památkáři byli zapálení idealisté. Pátrání po ukrytých uměleckých dílech pro ně bylo morálním imperativem. Mnoho Němců nechápalo, že památkáři chtějí předměty, které nalezli, skutečně vrátit původním majitelům. A ne, že by si ty věci, které nacisté ukradli, chtěli sami ponechat nebo odvést do Ameriky. Němci si tehdy neuměli představit, že když památkáři najdou něco velmi cenného, nechtějí si to nechat, ale vrátí to tomu, komu to patřilo. Ve Frankfurtu se Walter Horn seznámil se stavem věci. Podle zprávy, kterou v Namiru vypracoval na základě výslechu německého zajatce, památkáři skutečně našli v Norimberku bunkr, kde byla uschována ukořistěná umělecká díla. Objevili také trezor, kde byly uloženy korunovační klenoty svaté říše římské, jež existovala v letech 800 až 1806. Zjistili však, že část klenotů chybí, zvláště pak koruna. Korunovační klenoty nepocházejí všechny ze stejné doby. Jde o období mezi roky 800 a 1500, tedy celkem 700 let. V té době jednotliví panovníci svaté říše římské tento korunovační poklad doplňovali o další předměty. Podobně jako Karel Veliký, první císař svaté říše římské, se i jeho následovníci odívali do korunovačního šatu. Chápali se žezla a říšského jablka a na jejich hlavách nakonec spočinula říšská koruna. Velký význam získalo časem i kopí, kterým byl údajně proboden na kříži Ježíš. Ona svatá říše římská národa německého, jak se nazývala, zahrnovala velká a dosti rozdílná území v západní a střední Evropě. V prvních staletích její existence byly korunovační klenoty uchovávány na různých místech, zvláště na dobře opevněných hradech. Teprve v roce 1423 bylo rozhodnuto, že klenoty budou nastálo uloženy v Norimberku. Odtud se vydali na další cestu. The regalia came to Vienna.
Korunovační klenoty dorazily do Vídně v roce 1800. A to z toho důvodu, že v Norimberku už pro ně nebylo bezpečno. Události vyvolané francouzskou revolucí a válkami s Novou Francií vzbudily podezření, že Napoleon chce dobýt Norimberk a zmocnit se císařské koruny. A proto bylo rozhodnuto, že klenoty budou převezeny do Vídně, která byla v té době rezidenčním městem císaře Svaté říše římské. V roce 1907 bylo Hitlerovi 18 let. Opustil Linec a vydal se do Vídně. Marně se pokoušel o přijetí na tamnější akademii výtvarných umění. Další 3 roky prožil v rakouském hlavním městě v dosti bídných podmínkách. K velkoměstu na Dunaji získal vztah spíše negativní. Během oné pro něj neslavné doby také navštívil klenotnici, kde byly uloženy říšské korunovační klenoty. V té době to už nebyl žádný problém. Klenotnice byla veřejně přístupná a kdo chtěl, mohl si koupit lístek a korunovační klenoty si v Hofburgu v klidu prohlédnout. Klenoty, symbol historicky významné říše, obklopoval jistý posvátný mýtus. A ten Hitlera velmi zaujal. Podtrhovala to také skutečnost, že mezi těmi předměty bylo i takzvané Longinovo kopí. Kopí, jimž tento římský voják údajně probodl Kristův bok. A tato relikvie význam celého korunovačního pokladu ještě zdůrazňovala a dodávala mu patřičný náboženský rozměr. Byla tato návštěva pro budoucího vůdce estetickým zážitkem nebo jakýmsi zjevením a výzvou? Spíše to druhé. V Mein Kampfu píše, klenoty svědčí o velikosti říše a vyzařuje z nich magický odkaz věčného společenství. Adolf Hitler v Mein Kampfu říšské korunovační klenoty charakterizuje jako symbol bývalé německé slávy. Symbol státního útvaru, který přetrval 10 století. Historický symbol nejvyššího významu, který stvrzuje velikost onoho státotvorného národa německého a jeho spojenců. Na ponížení, kterého se mu ve zkažené Vídni dostalo, Hitler nezapomínal. Po anšlusu Rakouska v březnu 1938 nechal v srpnu téhož roku korunovační klenoty převést do Norimberka. Za pomoci místního starosty učinil z tohoto transferu prvořadou propagandistickou záležitost. Je známo, že různé mýty a symboly hrály v politické praxi nacistů velkou roli. Uvědomovali si jejich význam a používali je takřka neustále. Willy Liebl, norimberský starosta, o ten převoz Hitlera velmi prosil. Liebl měl pochopitelný zájem, ale rozhodující v této záležitosti byl samozřejmě Hitler. Klenoty tedy dorazily do Norimberka. Pro Hitlera to také bylo určité zúčtování s vlastní vídeňskou minulostí. Vídeň mu zničila kariéru a Norimberk se měl stát jedním z nejdůležitějších míst Třetí říše. Hitler měl Bavorsko rád. Připomínalo mu jeho rodný kraj v Rakousku. Norimberk patřil k historicky nejvýznamnějším německým městům. Byl také snadno dostupný. Měl velmi dobré napojení na železniční síť. To bylo tehdy velmi praktické. Vybral si Norimberk, protože byl přímo ukázkově německý. A právě zde chtěl Hitler inscenovat svá politická představení. Korunovační klenoty se mu k tomu velmi hodily.
Nacisté si vybrali Norimberg za místo svých každoročních sjezdů. Sjíždělo se tam na milion účastníků, kteří vzdávali hold svému vůdci. Monstrózní politické divadlo vyžadovalo odpovídající dekor. Vzory se hledaly ve starém Římě. Pro Hitlera byli staří Římané velkou inspirací. Obdivoval je. A na tradici římského císařství navázal konečně i Karel Veliký a jeho němečtí následovníci. Všechna ta okázalá sjezdová architektura a výzdoba symbolicky evokovaly příklady z dávné minulosti. Norimberské sjezdy měly zvláštní kultovní a hrozivý význam. NSDAP tam chtěla Německu i celému světu předvést svou brutální sílu. Sjezdy měly být zároveň důkazem jednoty a solidarity německého lidu, jeho neochvějné semknutosti. Měli vypovídat o tom, že zásadní rozhodnutí vycházejí právě z tohoto národního souručenství. Nacisté chtěli dokázat, že jim nejde jen o vzkříšení oné říšské ideje, ale že jejich říše bude ještě větší a ještě silnější. Jedním z nositelů tradice měly být právě říšské korunovační klenoty. Za druhé světové války se město sjezdů stalo cílem spojeneckých náletů. Jistě i z důvodů propagandistických. Už v roce 1940 byl proto vybudován pod Norimberským hradem takzvaný Kunstbunker, kde byly umístěny i korunovační relikvie tisícileté svaté říše římské. V červenci roku 1945 byl poručíku Waltru Hornovi svěřen významný úkol – najít hlavní součásti korunovačních klenotů, které koncem války z Kunstbunkru záhadně zmizely. Američané je chtěli stůj co stůj najít před zahájením Norimberského procesu, jenž měl začít už v listopadu 1945. Předpokládali, že by se klenoty mohly stát kultovním předmětem pro skalní nacisty, jejichž možných akcí se obávali. Část třetí. Začátek pátrání. Když Walter Horn a jeho muži dorazili do Norimberka, město leželo doslova v troskách. 90% budov bylo zničeno, převážně bombardováním. Navíc v dubnu 1945 došlo k úplně zbytečnému pětidennímu boji o město. Životní podmínky v Norimberku byly zoufalé. Bez přístřeší se ocitlo 350 tisíc osob. Lidské ztráty nebyly naštěstí tak velké. Přispěly k tomu četné sklepy starých pivovarů, přestavěné na kryty. Pod ruinami historické části města objevili Walter Horn a jeho památkáři onen tajemný Kunstbunker. Umělecké předměty jsem ukládali od roku 1940. Stálou službu zajišťovali strážní a technici. Hornovi muži našli mimo jiné oltářní plastiky Fajta Štose uloupené v Krakově. Díky dokonalému větracímu systému byly ve výborném stavu.
Měli zde i záložní generátory. Normálně využívali elektřinu z městské sítě, ale během náletu býval proud vypnut. Tehdy zapínali své náhradní zdroje, aby fungovala vzduchotechnika a topení a aby mohli poslouchat hlášení rozhlasu. Zdejší technické vybavení zaručovalo, že v bunkru nebude ani příliš horko, ani příliš vlhko. To by samozřejmě uměleckým dílům neprospívalo. Na náklady se nehledělo, s tím si nacisté nelámali hlavu. Říkali si, že nějaké peníze se vždycky najdou. Vybudování a provoz Kunstbunkru byly skutečně nákladnou, ale technicky zdařilou záležitostí. Tamhle vzadu je nouzový východ. Z podzemí na povrch vedl 15-metrový žebřík. Po něm bylo možné se vyšplhat na úroveň ulice. Nebylo to ale nijak snadné a vyžadovalo to obratnost. Pokud by hlavní vchod byl při bombardování zničen anebo se zhroutil celý dům, mohli se odtud, byť poněkud komplikovaně, dostat. Nepovažuji ale za pravděpodobné, že by tudy v 45. vynesli ven schránky s korunovačními klenoty. Na to je to příliš úzké. Takže kdyby vchod do Kunstbunkru z přízemí byl při bombardování zničen a obsluha krytu byla uvězněna pod troskami, mohl někdo z ní po tomto žebříku vystoupat a požádat o pomoc. Ale k tomu nikdy nedošlo. Poručík Horn v Kunstbunkru narazil na pancéřové dveře, které vedly do trezorové místnosti. Tak tady ukrývali korunovační klenoty. Právě klenoty byly označeny za nejhodnotnější předměty uschovávané v Kunstbunkru. I když zde byla ještě uložena jiná umělecká díla, nesporně stejné, ne-li vyšší umělecké hodnoty. Památkáři učinili soupis nalezených předmětů a byli dosti překvapeni. Nenalezli korunu, říšské jablko a ani žezlo. Kopí svatého Longina bylo na místě, ale symboly říšské moci chyběly. Hitlera náboženské předměty příliš nezajímaly, šlo mu hlavně o mocenské symboly. Koruna, jablko, žezlo a meče, to všechno byly skutečně nezbytné korunovační propriety. Tak tady začalo v skutku detektivní pátrání poručíka Horna. Měl najít nejdůležitější součásti korunovačních klenotů. S největší pravděpodobností je někdo někde schoval. Takže kdo, proč a kam? První kroky Valtra Horna vedly na radnici. Chtěl vyslechnout úředníky, kteří měli Kunstbunkr na starosti. To byli první podezřelí. Za nakládání s korunovačními klenoty byli v Norimberku odpovědní tři muži, vyšší úředníci, kteří podléhali přímo starostovi. Willy Liebl spáchal 20. dubna 1945 v den dobytí města Američany sebevraždu. Takže Horn se zaměřil na ony tři pravděpodobné aktéry. Fries, Schmeissner a Linke, právník a dva architekti. První dva Američané zajistili, ale třetího nemohli najít. Linke odjel někam na venkov k příbuzným. Takže Friese a Schmeissnera měli pod zámkem a začali je intenzivně vyslýchat. Moc konkrétního se toho od nich však nedozvěděli. Ale v obou jejich výpovědích se stále opakovalo jedno jméno. Heinrich Himmler. V době vyšetřování byl už říšský vůdce SS mrtev. Spáchal sebevraždu, když byl v přestrojení dopaden Brity.
Američané měli o roli druhého muže Třetí říše víceméně jasno. Nejvyšší šéf zločinného bratrstva v černých uniformách a smrtihlavem na čepicích. Věrný vykonavatel a někdy i inspirátor vůdcových zločinných příkazů. Část čtvrtá, vyšetřovací verze Himmler. Heinrich Himmler, vrchní pán SS, ministr vnitra a velitel všech složek německé policie, včetně gestapa. Pán koncentračních táborů a vrah 6 milionů židů. Himmler pocházel z Mnichova. Byl synem z dobře situované katolické rodiny a od mládí se zajímal o přírodní vědy. Málo kdo by v tomto chlapci, jenž později získal odborné zemědělské vzdělání, viděl budoucího masového a nelitostného vraha. Zdánlivě neškodný a fádní byrokrat byl poháněn jakousi podivnou rasově mýtickou obsesí s ezoterickou příchutí. Hitlera i Himmlera zajímaly jak obecné dějiny, tak dějiny umění. Ale Himmler se navíc vyznačoval svou zálibou v mysticismu. Himmler si liboval v historicky romantických a patřičně idealizovaných představách. Vytvořil si vlastní obraz jedinečných starých Germánů, kteří se mu stali vzorem pro současnost. Himmler sám byl z psychologického hlediska rozporuplnou osobností. Od mládí trpěl emoční nevyrovnaností a měl potíže při komunikaci se svým okolím. Později se to projevilo tím, že žil ve svém vlastním světě, plném mysteriózních představ, ve světě, o jehož hodnotách nepochyboval. Himmler se rád v duchu vydával do árijsky čistých, ideálních a neochvějně spravedlivých končin, které si vysnil. Byly to následky jeho záliby v jakési historicky determinované ezoterice. Výsledkem byly podivné fantasmagorie, plné dobrých i zlých duchů předků nebo podzemních a zdánlivě ztracených říší, jež čekají na své znovu objevení. Této jeho slabosti využívala skupina šarlatánů, kterou se obklopil. V reálné politice si Himmler, ale také Hitler, občas vypomáhali příklady mýtických skutků a magických symbolů. Držba říšských korunovačních klenotů proto dávala smysl. Z tohoto důvodu se Heinrich Himmler stal pro Waltra Horna na určitou dobu hlavním podezřelým. Američané si ověřili četnost styků svých dvou zajatců s tímto mužem a začali vůči ním postupovat razantněji. Korunovační klenoty údajně odvezli nějací SSáci. Vyslýchaní ale netušili, kam je odvezli. SS si pro ně měli přijet autem několik týdnů před koncem války. Vidělo je několik dalších lidí a určitě by to mohli potvrdit. Jednali prý na Himmlerův rozkaz. Ono auto, kterým odjeli, byl snad Himmlerův osobní Mercedes. Blížil se konec války a spojenecké armády se nebezpečně přibližovaly k samotnému srdci Třetí říše. Himmler se snažil před nespochybnitelnými vítězi některé významné předměty německé historie ukryt. Za jedno z možných míst, kde SSáci mohli korunovační klenoty schovat, označili američtí pátrači hrad Wewelsburg. Část pátá. Záhadný Wewelsburg. Walter Horn se vydal na západ země do Westfalska. Poblíž městečka Bieren se tam nachází středověký Wewelsburg. Zámek byl postaven počátkem 17. století.
Ve století 20. se však pro něj těžko hledalo uplatnění. Po určitou dobu v něm bylo muzeum, ale náklady na údržbu velkoryse pojaté budovy byly enormní. V roce 1933 zaujal Wewelsburg Himmler. A to byl nový začátek. Himmler zámek vlastně nekoupil. Dostal ho do pronájmu na 100 let za symbolickou 1 marku ročně. A za tuto sumu si tam SSáci dělali v letech 1934 až 45, co chtěli. Wewelsburg nebyl vybrán náhodou. Nachází se totiž poblíž 2 míst, které měly pro Himmlera velký význam. Himmler navštívil Wewelsburg poprvé 3. listopadu 1933. A to, když se vydal na inspekci archeologických výzkumů, subvencovaných SS v okolí Arminiova pomníku v Teutoburgském lese a blízkém Externsteine. Archeologická naleziště, jako třeba Externsteine, byla za 3. říše považována za důkaz germánské jedinečnosti. Nacisty podporovaní němečtí archeologové, kteří pochopili, o co režimu jde, toto místo označili za důkaz dějinné role germánské rasy. Toto území pokládali Himmler i jeho ideový poradce Richard Walter Daré za jedno z míst, kde se prokazatelně zrodila ona vychvalovaná germánská rasa. Nedaleký Wewelsburg se proto stal školicím střediskem pro elitu SS. Absolventi této instituce měli nabít dojmu, že jsou dědici těch nejlepších nordických tradic a podle toho jednat. Hitler a Himmler chtěli prokázat, že staří Germáni vytvářeli nové civilizační hodnoty. Himmler měl megalomanské plány. Wewelsburg chtěl nechat přebudovat na řádový hrad SS, kde měla být vyučována rasisticko-vůdcovská teorie, vycházející údajně z praxe starých Germánů. Konečně v blízkém Teutoburgském lese právě germánský náčelník Arminius porazil Římany. Himmler měl také svou dosti konkrétní představu o tom, co se na Wewelsburgu bude dít. Mimo jiné předpokládal, že vždy na jaře se tam uskuteční vrcholné setkání služebně nejvyšších vůdců SS. Vlastně se přesně neví, k čemu všemu měl Wewelsburg sloužit. Himmler do něj v každém případě vkládal velké naděje. Zámek měl být strážcem i takových relikví, jakou byly prsteny zdobené lebkou, které patřily zemřelým velitelům SS. SSáci si zvolili umrlčí lebku za svůj morbidní symbol. Dávali tím najevo, že oni se smrti nebojí, že jejich černé bratrstvo se ničeho a nikoho nebojí. Walter Horn se ve Wewelsburgu setkal s britskými vojáky, kteří zámek obsadili. Vedle toho také narazil na menší koncentrační tábor zbudovaný poblíž. V něm byli vězněni svědci Jehovovi. Ti byli nuceni pro SS vykonávat nejrůznější práce. Britové se Hornovi snažili vyjít vstříc. Ukázali mu nejrůznější prostory, které na Wewelsburgu objevili. Zvláště ho upozornili na 2 sály v severní věži, kde se mohly klenoty nacházet. Podle německých svědků to prý byla místa určená k záhadným obřadům. Architekt Bartels, který v letech 1933 a 34 řídil přestavbu zámku,
vyprojektoval tato místa jako kryptu. Měla sloužit jako obřadní prostor a zároveň v ní měly být uloženy ostatky těch nejzasloužilejších SS-manů. Říká se, a já tomu docela věřím, že v kryptě na Wevelsburgu měli všichni příslušníci SS podstupovat významný iniciační obřad. Měli tam navazovat duchovní kontakt se svými mrtvými předchůdci. Bylo tam vyhrazeno místo pro poslední odpočinek 12 příkladných Obergruppenführerů. V tomto pro SS tak posvátném místě se příslušníci tohoto zločinného řádu měli utvrzovat ve správnosti svého uvažování, rozhodování a jednání. Významným symbolem této ceremonie se mělo stát i takzvané černé slunce, připomínající hákový kříž. Hrozivé znamení představující spojení s germánskými prapředky a sepětí s germánskou civilizací. Není však známo, že by krypta k podobným obřadům sloužila. Žádná osobní svědectví ani písemné prameny se o tom nezmiňují. Ty prostory byly užívány, ale není jasné k čemu. Obřadní funkci měly plnit až po vítězství nacistů. Na jaře 1945 Himmler nařídil Wevelsburg zničit. Podařilo se jej však pouze poškodit. Své pátrání Walter Horn zpočátku soustředil na dvě jižní věže. V jedné z nich se nacházely Himmlerovy soukromé místnosti. Byly značně poškozeny požárem, způsobeným neúspěšným pokusem SS-áků o destrukci. Poručík Horn byl zklamán. Mohl pouze konstatovat, že oheň zničil vše důležité. Výsledek nemělo ani pátrání v severní věži. Himmlerův archiv ani žádné jeho osobní věci se nenašly. Vyšetřovatelé po zvážení všech okolností dospěli k závěru, že ve Wevelsburgu korunovační klenoty nejsou. Pokus o vytvoření komplexní ideologie SS a s tím souvisejícím kultem hrdinů zůstal nedokončen. Jsou dochována určitá torza, ale někdy si dokonce protiřečí, jako konečně Himmler sám sobě. Verze Wevelsburg se nepotvrdila a tak musel Walter Horn začít vše znovu. Nadřízení vyvíjeli na poručíka Horna velký tlak, protože zahájení norimberského procesu se rychle blížilo. Zbýval do něj pouhý měsíc. V okupovaných zemích nacisté promyšleně loupili vše, co mělo hodnotu. Souvisely s tím i krádeže zlata, které plánovitě brali pod svou ochranu všude, kde mohli. Na konci války mělo uloupené zlato zmizet. Část 6. Rakouská stopa. Cel am See v rakouských Alpách. Nedaleko od tohoto lyžařského střediska, které si oblíbila i nacistická smetánka, se nachází zámek Fischhorn, za války spravovaný SS. Své místo zde našla mnohá umělecká díla odcizená na objednávku Hermana Göringa. Začátkem května 1945 tam říšský maršál strávil dokonce pár dnů, než se vzdal Američanům. Poblíž Cel am See dopadli Američané také Josefa Špacila, vysokého hospodářského úředníka SS. Byl Himmlerem pověřen, aby tuny nakradeného zlata ukryl pro případné potřeby nacistického podzemí. Špacil začal s Američany ochotně spolupracovat a označil místa, kde byly části nacistického zlatého pokladu uloženy. Vypověděl také, že v březnu 1945
mu Obergruppenführer Ernst Kaltenbrunner řekl, že Himmler vyslal do Norimberka svým osobním Mercedesem SS-ácké komando. A to korunovační klenoty údajně převezlo do Rakouska. V Zell am See prý auto i s říšskými korunovačními klenoty skončilo v Jezeře. Památkáři proto poslali do Zell am See oddíl potápěčů. Američané v té době nacházeli skrýše plné zlata na všech možných místech. Těch úkrytů bylo opravdu hodně. A vlastně se přesně neví, kolik onoho vzácného kovu v nich bylo uloženo celkem. Dodnes se proto tvrdí, že obrovské množství zlata je ukryto například na dně Bodamského jezera. Rakouská stopa vypadala velmi slibně. To, co vypověděl Spatzl, se shodovalo s výpovědí norimberských radních. Klenoty odvezli kamsi záhadní SS-áci Himmlerovým Mercedesem. Pátrání potápěčů nemělo žádný výsledek. Poručík Horn začal pochybovat. Nejsou klenoty ukryty spíše v nějakém solném dole? A také mu blesklo hlavou podezření, kdo koho vlastně vodí za nos. Část 7. Blaf poručíka Horna. Pátrání ve Wewelsburgu i v Zell am See nemělo výsledek. Horn se vrátil do Norimberka, který žil přípravou na historický proces. Atmosféra v městě byla napjatá a termín pro nalezení klenotu se krátil ze dne na den. Poručík se zaměřil na bývalé městské úředníky Friese a Schmeissnera. Intuitivně se domníval, že mu neříkají pravdu. Rozhodl se, že s nimi už nebude jednat v rukavičkách. Inspiroval se Spatzlovým nepřímým svědectvím a vymyslel si verzi, podle které našel SS-áka, jenž byl sice určen k odvezení klenotů, ale nikdy k tomu od Himmlera nedostal rozkaz. Horn dal oběma pánům krátkou lhůtu na rozmyšlenou. Ať si vyberou buď pravdu, nebo další nepříjemné vyšetřování a věznění. Jeden z podezřelých promluvil a Američany přivedl ke skrýši. Konrad Fries se přiznal. Prohlásil, že vše, co vypovídal v minulosti, byly smyšlenky. Ve skutečnosti převezl korunovační klenoty 31. března 1945 do protileteckého krytu pod školou na Paniersplatzu a tam je nechal zazdít. Pro Američany si na přání starosty Willyho Lidla připravil historku o SS-ácích. Poručík Horn a jeho muži byli na konci svého pátrání. Následující den se památkáři vedení Friesem vydali do krytu na Paniersplatzu. Od Kunstbunkru, kde byly korunovační klenoty uloženy 5 let, to k němu bylo 5 minut pěšky. Za války byly všechny staré pivovarské sklepy v centru Norimberka přestavěny na kryty. Sloužili hlavně místním lidem. Podle tehdejších údajů se jich tam vešlo 50 tisíc. Většinou časté nálety spojenců bezpečně přečkali. Ty sklepy mají ohromné rozměry a jsou to učiněné labyrinty, kde se můžete ztratit. Také zde našli útočiště městské a stranické instituce. Tak, tady byly nouzové místnosti norimberské radnice. A zde úřadoval starosta Liebl.
Jeho podřízení na konci března 1945 zabalili korunu s příslušenstvím do baťohu a na kole to všechno převezli z Kunstbunkru na Paniersplatz. A tady to zazděli. Líbl jim to nařídil proto, že se obával, že vítězní Američané klenoty odvezou do států. Fries později tvrdil, že úkryt korunovačních klenotů Američanům prozradil jen za podmínky, že budou vráceny zpět do Vídně. Himmler tedy součástí našeho příběhu nebyl. Prokázalo se, že Himmler s touto záležitostí neměl nic společného. Na konci války měl jiné starosti. Sice se na něj v Norimberku všichni vymlouvali, ale to byla účelová lež. Skutečně v březnu a dubnu 1945 říšský vůdce SS pomýšlel na jiné věci, i na to, jak si zachránit vlastní kůži. Nemyslím si, že by měl čas zabývat se touto záležitostí. Některé filmy, jako třeba Indiana Jones, vycházejí přeci jen z reality, i když poněkud přehánějí. Himmlera symboly moci však skutečně fascinovaly. Oddíl památkářů, vedený poručíkem Hornem, dosáhl svého. Našel korunu, žezlo, jablko i obřadní meče. Korunovační klenoty svaté říše římské byly opět kompletní. Válku bezpečně přečkali v Kunstbunkru, až jejich převoz v březnu 1945 byl dosti dobrodružný. Jednání norimberského starosty a jeho úředníků dalo podnět k úvahám o nacistické čtvrté říši. Byly to jen spekulace. Je ale možné, že Líbl osobně s jakousi nástupkyní třetí říše počítal. Američané muže z okolí starosty Líbla považovali za možnou součást nacistického odboje a obávali se, že by ukryté korunovační klenoty mohly propagandisticky využít proti spojencům. O čtvrté říši se tehdy skutečně mluvilo. Ale o něco podobného se po porážce Německa nikdo nepokusil. Ani Himmlerovi se nepodařilo vybudovat nějakou tajnou organizaci, která by v ilegalitě bojovala proti okupačním mocnostem. Přesto se spojenci obávali jakési sítě nacistických fanatiků, kteří by klenoty považovali za historický závazek svého nového vítězství. Demonstrativní sebevražda uprostřed hroutící se třetí říše. To je výzva našim následovníkům, které ruiny historického Norimberka budou inspirovat k novým hrdinským činům. Mějte na paměti náš mytický heroismus, jenž podlehl nepřátelské přesile. My jsme zemřeli, ale naše smrt bude inspirovat další generace po tisíc let. Pátrání poručíka Waltra Horna bylo úspěšné. Radní Fries dovedl Američany ke klenotům a památkáři se zachovali jako vždy. Odcizené historické cennosti vrátili původním majitelům. 4. ledna 1946 převzal ve Vídni Karl Renner, prezident obnovené Rakouské republiky, korunovační klenoty svaté říše římské. Vrátili se na místo, kde je kdysi obdivoval mladý Hitler, do klenotnice Hofburgu, kde jsou uloženy dodnes. V říjnu 1946 padly v Norimberku rozsudky Mezinárodního vojenského tribunálu.
Epilog. Standartenführer Josef Spatzil se vyhnul trestu. V Norimberku svědčil proti svému bývalému šéfovi Ernstu Kaltenbrunnerovi a byl propuštěn. Pracoval jako úředník a zemřel ve svých 60 letech. Konrad Fries byl kvůli klamání okupačních úřadů odsouzen k pokutě. Působil jako advokát a v roce 1960 se stal městským radním. Dožil se 85 let. Jeho komplic, architekt Heinz Schmeissner, byl americkým vojenským soudem odsouzen na 2 roky. V roce 1949 byl zvolen městským stavebním radou a významně se podílel na obnově Norimberka. Zemřel ve věku 92 let. Walter Horn po válce působil na Kalifornské univerzitě. Uznávaný znalec středověkého umění skonal v roce 1995. Mercedes Heinricha Himmlera se nikdy nenašel. České znění připravili Jan Wagner, Pavel Soukup, Svatopluk Šuler, Marek Libert, Bohdan Tůma, Jan Handl, Ladislav Krýsl, Marie Přívracká, Pavel Fuchs, Daniel Macho a Jan Slabý. Česká televize 2020.